Čau, já jsem Bára, tohle je kanál Follow the White Rabbit a dneska to jsou přesně 2 měsíce, co s náma už sdílíte, nebo my s váma sdílíme ten náš příběh o tom, jak jsme se rozhodli koupit pozemek v mexickém Karibiku na ostrově Holbox a postavit tam takový malý hotýlek glamping. A protože to jsou dneska přesně 2 měsíce, tak jsme se rozhodli vám nahrát takový malý bonus a to je video o tom, jak vaříme s mojí kamarádkou Patty z Mexika a děláme pro vás recept na to nejlepší mexický guacamole, protože jste to minule v jednom z minulých dílů odhlasovali, že byste chtěli vaření. No a pro nás je to taky takový malý bonus, protože my tím vlastně získáváme aspoň trošičku víc času na to, abychom pro vás připravili ten další díl, ve kterém vám už trošičku detailně ukážeme ten návrh projektu, který jsme vám v minulém posledním díle jenom tak malinko nastínili. A určitě se vám líbil, že jo? Ty z vás, kteří jste tady noví, tak se podívejte na všech předchozích 7 dílů našeho seriálu White Rabbit Holbox a dejte nám odběr. Napište nám do komentářů, jestli jste si podle našeho receptu guacamole připravili, jestli vám chutnalo, jaký je vaše nejoblíbenější mexické jídlo. A jestli byste třeba chtěli, abychom někdy příště na něj z Patty zase připravili recept. Díky! ¡Salud! Hola, Varo, bienvenida a mi casa. Hola, Patty! Vítejte můj doma. Vítejte u Patty doma. Jak se máte? Máte se určitě dobře, protože my vás, jak jste si psali, že chcete nějaký recept, tak my vás dneska naučíme recept na jedno z asi nejklasičtějších, nejznámějších a nejoblíbenějších jídel z mexické kuchyně. Guacamole. Yes, we are gonna cook guacamole. Takže jaký ingredience potřebujeme k tomu, aby jsme udělali to úplně nejlepší guacamole? Ano, necesitamos aguacate, avocado, cebolla, cibule, paprika, chile, taky limetky, limón, cilantro, coriander, raichata, jitomate, nepamoto, vale. Taky sal, en español. To je asi všechno. Ano. Pak to můžete jíst třeba tady z toto post. To je asi všechno, ne? Dobrý? Ano, dobrý, to tak je můžeme super. začít. Jenom taková zajímavost. Avokádo, stejně jako například rajče, jsou suroviny, které pocházejí právě z Mexika. A guacamole byl pokrm, který se jedl v Mexiku už za dob aztécké civilizace. Víš domy, proč ženy nemohly sklízet avokádo? Protože pro Aztéky mělo avokádo erotický význam a symbolizovalo mužská varlata. Jo. Ok, empecemos. Primero con los aguacates. Toma un aguacate, Bárbara, y tenemos que empezar a apachurrarlo. Musíte si vzít avokádo a musíte ho začít mačkat, abyste zjistili, jestli to avokádo je dostatečně zralý. Aha, una vez que esté suave, Když je to měkký, tak to znamená, že se z toho bude dát udělat dobře guacamole. vamos a cortarlo por la mitad. Teď taková chvilka napětí, protože bohužel tady v Čechách nikdy úplně pořádně nevíme, jestli to avokádo bude dobrý, Y el aguacate nebo estará jestli de esta nebude manera. černý. Není černý, máme kliku. Tenhle ten trik miluje můj táta, čau tati, ten to dělá pořád. A Michal to teďka viděl na nějakém videu a chtěl bych to udělala taky. Takže takhle normálně nevydávám tu kost z avokáda, ale můžete to udělat klidně jenom takhle samozřejmě. Tak a teď to vidličkou takhle rozmačkáme. Můžete to samozřejmě rozmačkat i v mixéru, ale takhle to je lepší, když to uděláte jenom vidličkou, protože vám tam zůstanou v tom krému větší kusy toho avokáda a podle mě to chutná líp, ale samozřejmě můžete to udělat třeba i v mixéru. Pak se vám to rozmixuje na úplně hladkou pastu. Ahora tenemos que guardar los huesos del aguacate porque los vamos a utilizar después. A jo, tohle to je důležitý. Teďka tyhle ty pecky z toho avokáda, ty si nechte na potom je ještě budeme používat. Ajá. Avokádo máme rozmačkaný a můžeme pokračovat dál. Ahora tenemos que agregarle jugo de limón. Ya tenemos nosotros los limones cortados. Musíme tam teďka dát limetkovou šťávu. My už tady máme přednakrájený, takže teďka tam dáme hodně limetkový šťávy. Aha. Tady máme takový šikovný udělátko z Mexika. Ajá, on más o menos para 2 aguacates. Na 2 avokáda tam přidejte šťávu tak zhruba z 1 citrónu, z jedné limetky, pardon. Tak teďka tam přidáme sůl a všechno to zamícháme. Sůl, limetku a avokádo. Y revolver.
Tak máme zamíchaný a můžeme pokračovat. Co teď? A cebolla, cibule. Cibule. Dobře, teďka si nakrájíme cibuli. Kolik cibule, Paty? Půl cibule nebo... Půlka cibule, půl Ano. cibule. Dobrý, tak jo, tak půl cibule na 2 avokáda. Creo que con media cebolla, si no también con mucha cebolla. Con media cebolla. Tak cibuli máme nakrájenou. Přidáme ji do avokáda a zamícháme. A teď tam přidáme, Paty, jak se tohle řekne česky? Rajčar. Paty si to začneš pletat s jablkem. Ještě jsem zapomněla říct jednu věc. Tady máme tu limetku, kterou jsme tam dávali, vlastně celou tu limetku na ty 2 avokáda. A hodně té šťávy limetkový se tam dává nejenom kvůli chuti, že to je dobrý, ale také kvůli tomu, že díky té limetce to avokádo nezčerná, nezoxiduje. Vlastně avokádo dělá to stejně jako banán, třeba když ho necháte na vzduchu tak zčerná, tak ta limetka tomu zabrání. A teďka rajče. Paty, kolik tam dáme toho rajče? Jedno anebo půlku? Jedno. Jedno celý? Ano, celý. Tak dobře, tak celý jedno rajče. Abyste to neměli tak jako tekutý, nevím jak to pořádně říct, tak vlastně z toho rajčete můžete vytáhnout tady tenhle ten takovej tekutý vnitřek a nakrájet jenom tu dužinu, nebo jak se tomu říká, dužina, nevím. A zamícháme. A tam přidáme koriandr. Je hodně lidí, kteří koriandr nemají rádi. V Mexiku se používá koriandr skoro do všeho. A můžete tam dát ty listy, že ten stonek má jakoby silnější chuť. Trošku jinou, takže takhle ty listy. A toho koriandru asi podle chuti, ale v Mexiku se samozřejmě do všeho dává spousta koriandru, takže my ho tam dáme hodně. Paty, ¿qué estás diciendo? El cilantro, bueno, se sirve en la mayoría de los platillos mexicanos porque ayuda a la digestión. Entonces... Koriandr se podává, nebo se vlastně přidává do většiny mexických jídel taky proto, nejen kvůli chuti, ale taky kvůli tomu, že koriandr pomáhá trávení. Tak, budeme mít to trávení dobrý, protože tam dáváme hodně koriandru. To začíná vypadat krásně a začíná to vonit úplně nádherně. Teďka to pořádně všechno promícháte, už to úplně voní tou limetkou, tím koriandrem. Už mám hlad. Y si te fijas, Bárbara, son los colores de la bandera de México. La comida mexicana siempre, bueno, en su mayoría, la tradicional lleva los colores de México. Qué bonito. A jestli si všímáte, tak vlastně tady i v guacamole, stejně jako ve spoustě dalších receptů a sals mexických, máme 3 barvy a jsou to 3 barvy mexické vlajky. Červená, zelená a bílá. Vlastně takový základ guacamole, kromě avokáda, je salsa, který se říká pico de gallo, anebo salsa mexicana. To je salsa, která vlastně obsahuje všechno to, co guacamole, akorát bez toho avokáda. Je tam koriandr, limetka, jsou tam chile a je tam rajče a je tam cibule. A vlastně právě kvůli těm barvám, kvůli ty bílý, červený a zelený, se to jmenuje salsa mexicana, protože to má barvy té mexické vlajky. Že jo? Ano. A poslední Ingredience je paprika. Chile. La comida mexicana se caracteriza por llevar siempre chile, en su mayoría. V mexickém jídle vlastně taková charakteristika vlastně taková hlavní charakteristika mexického jídla je, že ve většině mexických jídel je právě chile. Nějaká paprička, chili paprička, kterých tam je úplně strašně velké množství. Que hay muchos tipos de chiles en México. Takže vlastně bez Mexika by neexistovala téměř žádná ze světových kuchyní, například ani kuchyně italská, protože skoro všechny ingredience, které se používají třeba v italské kuchyni, pochází právě z Mexika. Stejně jako chiles. Ano. Chili papričky sice najdete i v Ázii, ale vlastně ty chili papričky v Ázii jsou jenom proto, že španělský kolonizátoři, kteří přijeli do Mexika, vlastně ty ingredience z Mexika potom odvezli do celého světa, i do Ázie a do Evropy například přivezli rajčata, jak jsme říkali, tak rajče pochází z Mexika, je to vlastně
z mexického nebo tam z indiánského, aztéckého jazyka. Nahuatl to bylo tomatl, tak vlastně slovo tomatl, tak to pochází právě z Mexika, jenom i to slovo, z Mexika pochází i čokoláda, čokolatl, čokolatl, vlastně to slovo taky pochází z Mexika, avokádo pochází z Mexika, papričky pochází z Mexika, takže vlastně třeba takový rajček, který vlastně je nejdůležitější součástí třeba italské kuchyně, by bez Mexika, by bez Mexika nebylo. Ahora agregaremos el ingrediente final, el chile. Teďka máme poslední konečnou ingredienci, chile. Tak já to zamíchám, všechno to promícháme. Když už jsme u toho chile, tak kdybyste neměli třeba čerstvou papričku, tak tam můžete dát, tady máme jalapeňo z papričky, vlastně z konzervy, ty tam můžete dát do toho guacamole klidně, taky bude to taky výborný. Máme hotovo! Ano. Y bueno, en México para conservar también el guacamole mientras lo servimos, regularmente utilizamos los huesos de aguacate que reservamos cuando lo cortamos. Entonces, takový malý trik, pokud nebudete guacamole servírovat hned, dejte do misky pecku, avokádo díky ní neznědne. Výborně. Ukáž. Výborný. En el caso que desees agregar un poco más de sal, lo puedes hacer. Esto es al gusto completamente. Y ahora vamos a servirlo. Jdeme servírovat. Ahora llegó el momento de servirlo. Nosotros tenemos aquí unos platitos con unos cactus muy mexicanos. Entonces podemos poner algunos totopos que se pueden comprar en cualquier tienda en la República Checa. Guacamole můžete jíst samotný, jen totopos třeba jako předkrm, anebo ho můžete přidat do tacos, do burrita, anebo k masu jako přílohu. Tak, máme hotovo a je to úplně výborný, nádherně to voní tím koriandrem a limetkou, je úplně luxusní. Takže dobře si to udělala, Paty. Ano. A teď musíme oslavit náš recept. Ano, a tequilu. Výbornou tequilou de feño. Ano, tequilu de feño. Na zdraví. Na zdraví. To je pro dnešek všechno. Guacamole už jsme snědli, vy si ho zkuste podle Paty připravit a napište nám do komentářů, jaký recept z mexické kuchyně by vás zajímal příště a děkujeme za odběr. Čau. Taková zajímavost. Avokádo, stejně jako rajče, pochází z Mexika a guacamole je pokrm, který jedli už starožitníci. Dělej. Starožitníci? Jedli guacamole jedli starožitní Aztékové. Dělej. Dělej. Avokádo starověké Aztéky symbolizovalo jenom takovej střípeček